Ahoj, děti! Na straně nadepsané ř. 2 v prvním cvičení nám ještě chybí se podívat do jednoho interaktivního cvičení, ve kterém budeme procvičovat skládání předložkových vazeb, čili předložkových spojení. Okom? Omák? Uh -uh. Omáku. Takže předložka? Mezera? MÁKU. Složili jsme spojení OMÁKU. S kým? S HUSOU. Řekněte mi předložku. Teď je MEZERA HUSOU. pozor. Ou. Ale čteme to dohromady. Složili jsme to zvlášť. S husou. V čem? Dobře. V poháru. Předložka v mezera poháru. pak máme r ru předložkové spojení v poháru do čeho do vozu pozor předložka už není jedno písmeno ale je slabika do tady máme mezeru čeho vozu Mhm A přečteme to do vozu. Tak a teďka pozor tady, kolik máme písmen. Říkáte zales, ale spíš, co je, kde to je? Zalesem. Takže tady máme pět písmen, to by mělo jít. Za mezera, sem. Přečtěte to ještě jednou. Za lesem. Hmm. Na koho? Na tátu. Tak, poslouchám. Teď už to nechám na vás. Děkuji za předložku. Nezapomínáme mezeru. Složili jsme spojení na tátu. Tak a teď se na to podíváme. Co pak tady máme? S kým? S kým bude ten čaj? S mátou. Ano. So. Má a dvojkytíčka. Ou. Čaj je s mátou. V čem? Aha. A nadiktujte mi to. Děkuji, že jste mi pomohli složit spojení v kapse. Na čem? A zase už to nechám na vás. Borně, ještě jste i upozornili na mezeru. Ale čteme to dohromady. Na noze. No, s hadem hm. si určitě hrát nebudu. Fajn, tohle bylo náročné s hadem ještě už dost to stačí myslím si že jste se zase zlepšili ve skládání předložkových spojení